něco myslíš, no. Ale osobně teda, když budeme tady toho, tak jako myslím si, že se vám bude líbit, než ten taktarika. A zpátky. Jsme za Varšavou. Už se chystáme. No a vy se teda dívejte po nějakých těch benzínka a ta Jsme v Litvě. potom jídla. Takže. Tam někdo Tady točí. Dobrý. Tak, tady jsme na parkovišti poblíž moře a chceme se jít dokoupat. Tak, jsme u moře. Balt, konečně. Svatý Jiří ku Baltu. Křižovníci. Jo. Uaaaa! No, chlapci, osmělte se! Down! To je lahoda, to je žrádlo, co? No šipku! Všichni skočili šipku. Parkujeme kousek od terminálu C a my máme tiket na terminál A, který je tady za rohem, tak se jdeme podívat, jak se tam dostat k tomu, protože normálně jsme to netrefili. Tak jdeme se podívat, kudu tam najíždět, protože tady jsou teďka jednosměrky a nevím, jestli to není jenom teďka přes večer. Večeře na parkovišti u moře
pak jdeme spát do lesíka na sítích. Tam někde. Pod hvězdami moře. Zase ráno. Snídaně na parkovišti. A to jsme tady brzo. Viking. Jo. A ta loď už se nemenuje Estonia, ani přejmenovali, jak vytáhli. Tak, tady takový obrovský šnek. Tak to je někde jsme spali vzadu. Na tom vzadu. Tam jsme najížděli, tak, tam jsme, a tady jsme nás podali a tam ta naše loď vyplouvá. Tak pojedeme už pod, no, příští týden už pod jinak. Tak to bude mi zase Jinak kouzlo. jinečí kouzlo.
To je žrádlo, to je žrádlo. Bacha na hřebíky. Vrátili jsme se s Jardou pro věci, jídlo na jeden den. Pádla, zkusíme to odvést tam. A Jarda! Kdo dal sweets, bonbony do vozíku. Víš, a ten mám back. Jo, zpátky. Teďka zase dal tu troli, basky, back. A teďka si lehnul, jakože začal dělat na zem, lie down. I want the sweets! Já tu ty bonbony. I want the sweets! I want sweets! A potom taky nápis jako sign use anticonception. Jenom jsem jako vlezl se na skálu, nebyl signál. Bezpečnosti ježí v Rusku, v slovenské oblasti. Zbíře tady chová SS Major, to jsou ty znalosti a to dělá právě tu jednotka.
Jo, si myslím. Jo, jo. Tak je tam ta závora, čím nás to může poštou dál. Kde dotáhnout čluny, víš, kánoe nebo něco a se jdeš dolů. Tak ukázková, Jardo, jo? Před těma peřejma tam za tebou přijdu už. Kde to vůbec? Je. Takovou navázání měl smysl. Pustí. No, jako, jasně no, v tomto terénu. Táhni. How's it going? I'm in my happy place. Lokřes musí, no. To jsme tady. To zkouší, když drilluje, že? Já jsem to jako tušil, že? Jo. Mě to nemá... Čirka v Rasputin. Jo. Jsi jak mužík. O Vánocích se zrychtuješ jak mužík. No včera večer. Garden mate. Tak, projíždíme tady ten mys největší, kolem tohoto se otáčíme a poplujeme tam a pak si cestu zkrátíme kanálem o 2-3 km níž. Obepluli jsme celou dobu jsme pluli proti proudu, obepluli jsme ten mys, jdeme zpátky a tady plujeme zase proti proudu. Vlastně o 180 stupňů v jináčím jezeře a proti proudu. To prostě nechápeme. Tak normálně to jezero, na které jedeme, je fakt výš, a tam má to proudí o 180 stupňů, voda za chvilku dolů. Tady pluje tak a tam to pluje tak. Tady se nám otevírá pohled na to velké jezero, kde by mohly být tělosové.
Našli jsme tady spoustu lochyně bahení, brusnic i borůvek. Lochyně bahení snad z toho nebudeme to požrali, ale je to prý jedovaté. A snad to nebude nějaká tragédie, protože jsme měli každý jenom pár bobulí. Ale ty brusnice, ty jsou prostě úplně bombové. To jako tady člověk hrábne a na každém trsu třeba 4-5, že jenom lup těch borůvek. Šup. Tak bye bye. Adios, amigo, jo. Titanic. No a my jedeme na lehko se proplout prostříčka Pafa. Tak a Ty mapy to si poslal jestli je i very podle, nice, tak to je i podle mapy CZ. Jak padlo, to ani neslyšíš, nebo něco, víš, tak to ani neslyšíš. Ještě tam, jako ten větr, to bylo Vindí, že? Vindí, hodně vindí. Já, myslel jsi ty, máš to, že aby ta barka se nepřebrala. to mi povídej. Když to zapala chvíla. Hlavně jsme strach, aby to měli tam a zpátky. Děkuju. No, ale já ti to schodím, ty vole. Tak jestli To vaše barbecue nebudete, tak já si Tady hodíme do toho. pokud nemá dobrou pojistku.
Tak a tady poplujeme tímto směrem zpátky na severozápad, pak proplujeme kanálem a pojedeme na Peřeje. Proplouváme podle nás umělým kanálem mezi těma dvěma jezerama. Kdyby to jinak by to teklo normálně jako tak dokola 3 kilometry, nebo 2, asi že, 2,5 kilometru ještě tam bychom pluli a pak 2,5 kilometru zpátky, kdežto tady tím propojovacím kanálem, který tady mají propojené i tím mostkem, tak tady to krásně teče do toho druhého jezera, respektive rozlehlé řeky, tak. Jsou ty kameny ty pěkně naskladané. No hlavně si umíš vybrat takovou ženu. Chvilka předtím, než vyjedeme do Peřejí. Jakože já jsem chtěl do těch největších Jo. peřejí, jakože to... Já jsem to pochopil, ale víš co, my jsme tam ne... Cože? Za ním máte. Jo, můžeme, jak chceš, no.
ten mokřad pro vodu, kde by měla někde nějaká pitná voda, studánka. A zatím se nepropadám do močálu. Kde by to mělo být? Zkracuju si cestu asi o kilometr. Tak ten kousek obejdu. Tak toto by měl být v podstatě asi ta studánka nebo ten pramínek. Tady už trošku vody je, jako, ale řekl bych, že nic moc. Tady vodu asi nenaberu. To budu mít zazbírané za 5 minut, ten hrneček. Že bychom měli lepší vítr? Asi jo? No tak on... Hej, dobrý, ne? Hej, ale, Murzo, můj řadák si to umí užít. Tak jsem si to nějak představoval. Jo. Tady nám začínají první peřejky, najíždíme do toho a tady to bude za chvilku. Největší ten... Jo, je ten kousek. No, dobré.
jeho manželka. Je zajímavé, že ty lávky, ty prkna jsou spojovány dřevěnýma kolíkama. Afe, vylez. Máš původní víčko, tady jsem nenašel. Aby bylo možno se dostat na druhou stranu tohoto zálivu, který by se musel dlouho obcházet, tak tam, tak tady jsou lodičky, které si člověk může normálně volně zdarma vzít, naložit bágly, přepadlat na druhou stranu, tam to zakotví. Tak pospátku, OK. No pospátku. Píská, on dělal jenom vidím pádle, víš. Teda veslem. No by už nic moc, taky jsem z vás nejstarší. Přes řeku Cháron převezení všichni. Budeme pokračovat pěšky. Skvěle, když si na jedno škubnutí člověk utrhne kolik? 8 brusinek. To máš plnou hrst, raz, dva. No dobré. Jdeme do toho jezera, které budeme obcházet. Ne, to ještě není ono, to je nějaké malé. Tam to bude větší. Tady nechávají ty stromy, když se vyvrátí a spadnout, ležet a strouchníjet. Docela důsledně to držují.
Byli jsme si s Jadou zaplavat skoro do půlky. Byla tam taková zima. Ti to už to plavili před náma, ti byli rychlejší, ti teďka odpočívají zaslouženě. Zájezd důchodců jde nakupovat do Lidlu. Ale to říkal 50 korun. Tady my pojedeme zítra na ty skalní mapy. Ty vole, to tak a možná si mohli předjíždět. Bohu milé, slovo vole se neříká. No tak pro mě jo. Co se stalo? Je to tam. Do. Lachtan Beda, Lachtan Ada. To je on! Ano, je to Lachtan. Je to Lachtan. You had the seal? To kruhy v kladských sosnách sedí kolem ohňů večerních. Mají psáno na odřených oknách. Jedni z mála, jedni z posledních. Všude je místo, kde se lidi sejdou, co nemusí jim nikde vyprávět. Proti v ohni se vždy vejdou. Pro Trumpa je celý svět. Zas nemám doma nikde Stání desítky důvodů si sání. Zapomněl jsem akordy. Tady se povoluje nějaký stan normálně. To je černá stavba. To je černá stavba, no určitě. Buldozer. Ale já jsem to točím, ty Joudo. On tu dá práce, to pojdu. Já přesně. Tak, ti to nezvládli, ti to bylo před náma. Ti to nezvládli. Takový, skoro každý strom, který je tady povolený, tak je prostě obobrovaný. Nebo co jsme tam viděli před chvilkou. Tady taky. Jo, jak na pustém ostrově, přesně. A už mizí v buši. Kde si ten zbývá, ne? Samozřejmě jenom pro kameru. Jo, to je jasné, to je jasné. Jado, zas tak kretenský nápad to nebyl. Ještě nejsme zpátky. Víš nahoře, že? Tam.
Dám. Ne, já bych šel po těch sklách. Jo, to slezeme, neboj. To jsem chtěl ten pytel, jestli tam... A lot more bitter. Real bitter. Not my favourite. Oh my god. Poklad na Stříbrném jezeře, že? Super. Nějaký dement asi dělal možná oheň, jestli dělal, anebo samoznícení, protože tady to jde i ty kořeny a bylo to cítit už, já nevím, velkou dálku, tak asi 300 metrů. Já už žádný dým nevidím teda. Je tam. Je tam ještě? Tak Je to rozpíchalo. dej tam poslední ještě. Když vyšel zpátky a zavolal teda. No však uvidíme, on říká, že ještě nevyrazili, Jo. když se podíváš, tam nějaké číslo je na tu zprávu parku. A ty děláš. Já už ještě to chceš Ne, nechám to vysušit. Tak to necháme tady na tom, ne? Jo. Tak jestli si brambodej. Čau. Pěkný místo. Je to skalní kresba. Všem upřímně řečeno, kdyby tam nebyl ten vysvětlující obrázek, asi nikdo z nás nepozná, že tam ta kresba je. Tady někde. Obrázek, kresba. Lord of the Rings. Hobbit. I can just imagine the door just there, you know. Yeah, in wet, yeah. No, so no, není dobrý. Není. Very slippery. To fakt jenom máme štěstí, že je sucho, jako za vlhka bychom...
Propadl ses? Na pytel. Jo. A pak, že to nejsou, ale plavete blbým směrem, tam, chlapci. Tam musíme mimo tu bojku. Stypiče. Uši, znovu nepovedl jsem jeden záběr, takže kilák zpátky a plaveme znovu, jo, tvůj. Promiň. To možná není vidět, ale ono prší. A jak říká Jarda, to bylo v plánu. Jo. Jo. Už to vidět je. Tak prší. Je. Už tam jsme skoro. Plavili jsme z té druhé strany. Dát vodu nám, ne? Jenom vzali čluny, takže ty je tam musí doplavit. Tak už tu přijelo druhé auto, dali si tam člun a půjdou hasit. Co jsme dohasili my teda. Když je přijelo i třetí auto s člunem. No, nevím, jestli jsme si to neměli nechat pro sebe. Požár byl uhašen a teďka tady 3 auta s člunem. Tady vidí, jak to zpevňovali ten hrad. Jsme rozjížděli. Hard. Heavy? Tak toto je pro 8 lidí. Loď. Vody máme dosti? Ty, co by tam lezeš se stínem, ty Joudo? So hot.
Tak to je tábořiště asi 300 metrů od cesty. Jezírka krásného. Z WC, kde jsou toaletní papíry přímo. Úplně bomba. Tam máme náš sroubek, kde jsme spali dneska. Přesun na místo, kde budeme asi naposled spát venku v přírodě ve Finsku, protože zítra večer jdeme na trajekt. Noc strávíme na trajektu a pak na cestě domů. Wow, to je i sauna, takže dneska bychom se měli saunovat. Klasická výbava, dřevníček, sroubek, dokonce i popelnice prvně vidíme a hlavně sauna. Na lodičce, zapádlovat volně přístupná. Tady běžíme ze sauny do vody. Pár kilometrů od místa, kde budeme dneska spát, sroubek, je tato
pec pečící na chleba, kterou postavili stavitelé té trati v roce 86. A je to tady tak zarostlé, ohrazené a ze spodní strany je ta pec. Ten hrbolek je součást té pece. Tady údajně pekly ty ženy, děti, které údajně stavěly tyhle zdi ochranné, tak ti pekli tady těm dělníkům chleba, protože nejbližší vesnice je odsud 15 km. A toto je ta chlebová pec z těch nalamaných kamenů, které vznikly při trati. Tak toto je, takových pecí tady teda byla prý spousta v okolí a tato jediná se zachovala. Tady je odpočívadlo, také zarostlé v tom místě. A tady vede vlastně nahoře ta trať nad tou pecí, železniční trať. A já kráčím zpátky k tomu našemu tábořišti, protože si dneska chceme dát saunu. Znovu tentokrát bez Murzova pendíka, tak. Šup tam. Je to hloubka, tam můžu skočit, já jsem nedošáhl na dně. Banda exhibicionistů. Já jsem z Blesku, mohl bych udělat s váma interview? Jo. Počkej, já jsem to ještě... Jak je to mám mokré, tak to nejde zastavit. To je v pytli. Jamure. Teď už tam se to voda. Tohle je, teď točím cestou voda, nám tady teď taky právě. Tu na co? Takže abychom Yellow submarine. Yellow. Těžko škaval na břeh, člověče, to všude tady mokro báno. Tady rozstanou jakési peří, tady asi někdo ptáka někoho rozstral. Když byl tady a musel se vyškávat nahoru. Když to podemle tady tak se baví, že to je na povrchu jenom. Tam je péčko jako polský, jo. Tak to normálně, to jsou ty vajíčka z těch vůdek, co Jarda vybral. Ale nechal tam po jednom, jak jsou správně děláme, jak byly tradice. Tak zkoušíme první, jestli ty vajíčka jsou... Lehlo. Tak je to dobré, ne? Jestli bude někdo šest, a jdeš ten sám, když si nerozbíš, tak já to sám budu mě to neřezat. Tak to myslím. Už to myslím. Tak, Jarda našel vajíčka ptáka telka a dvě z nich, které budeme chutnat. Musíme je pořádně opést, aby Jarda nedostal strajdu. Nám ostatním to nevadí samozřejmě. Jardova strajda. Tak, poslední ráno po vstanutí u přístřežku roubaného nějakého. Další noc už strávíme dílem na trajektu a dílem cestou domů skrze Estonsko, Lotyšsko a Polsko. Tak, máme 4 hodiny, nebo skoro 5 před odjezdem trajektu, tak se jdeme prohlédnout Helsinky. Tak, to je
místní pravoslavný chrám pravoslavického Helsinské. Monesko kierros sulla on? No sullakin taitaa olla kierros, vaan... On niin! Sitten voidaan laittaa... Tak vypadá paluba před půlnocí. Jdeme směrem k Tallinnu. Tam je zároveň nějaký maják, světlování a drobně prší, proto tady skoro nikdo není. Ale má to své kouzlo. 1 hodina ráno a dáváme si na 3 hodinky si tady dáchneme. Zatímco u nás brutální záplavy a uzávěrky, tak tady prostě slunečno, pohoda, jazz, Polsko v pohodě. Są czyli w miejscu, gdzie trzeba po prostu działać bezpośrednio, ale są też oczywiście działania podejmowane, których nie widać. No i to są między innymi narady i sztaby kryzysowe, one odbywają się. To byla louka, jo? Normálně louka. Dneska je teďka normálně takové ledový louka. A to jak finský je No, to je z té díky, z říkám, toho co teď Bohumína. došlo? Bohumína. 150 Je metrů. parkour auta a A zpátky. tam to je Jdeme taky to uzavřeme. parkour normálně ve 2 pruzích. No, myslím, že to zůstane takový.